No, i když jako nemám v létě vlka, protože si umím utírat prdel a pravidelně se sprchovat, hovada. Já nevím, tady v chatu pořád. Melíčku! Melíčku! Já už nemohu takhle dál. Poraďte mi, prosím. Já v létě, mě se dělají hrozný opruzeninky. Nevěděl by si mi s tím poradit, prosím. To hrozně štípe a smrdí. Prosím tě.